A dneska jsem tu při dalším videu z hry Pet Simulator. Prepáčte, že nebyl videa, ale tam říkám, že Silvester. Ale vám pade mě jednu věc. Mám tu pet, který padl 449 lidí. Musí být mega krásný. Je to hardcore Gianni, Lucky Dominus. Já nevím, čeho k tomu povedat, ale počkejte, já mám ho ekvipnutého. Můžeme si odvědět, ten to ještě Lukáš. Já mám inventar spíš, no tak to je. Tak to je. To je teraz zrovna nic. Tak to je preč, to nepotřebuje vůbec. Nednech to jde preč z mojho inventáru. Tak a jdeme teda na ten box jít. A je to hard dog. Takže OK, ale já prostě no, musím prostě poradit, že jsem prostě šel sem do toho hardcore modu, aby jsem prostě sbíral je one. Sice mi padly nějaké, hned vám to můžu ukázat. Ty to mi padly zatím. Počkaj. A oni jsou čtyři. Ne, tak to bude nějaké bugnuté. Ne, to bude bugnuté. No prostě, toto se to děje. Takže konečně budeme jako taky silnější. A ano, co to změnili? Co to změnili? Toto prostě, tomu to nechápem vůbec. To nechápem prostě. Jdeme to zkusit, ten auto dělit, na netu to nie. Takže, já bych jsem vyšel, chtěl bych jsem do Haxatu, Oce Ocean prostě, můžu mít dvě ony a ještě moja věc, banka konečně funguje, takže to je skvělé vědět. Mi to dává nula. Proč mi to dává nula? Jakože, no, tak to bylo lepší. Co to je? Co to sakra je? Jináčka mi padl huge. Já nevím, asi to nebude na video, kdyby mi padl huge, ale budu se snažit, nevím. Proč jsem teda zvykl nahrávání, ale prostě chtěl jsem ukázat, jak mi padl ten pet i hned vedle mě. A počkej, že vlastně neotvedl tuto lokaci, že? Koko to stojí? Koko to stojí? Jo, já ani na to nemám. Já na to nemám. Ok. Dobře, opět těch lucky blokov. No pojď. Pojď. No, pozrime na to. Máme tu pro vajíčko, ale jadný. Prostě musí to být také otazníkové vajíčko, aby tam padlo hňuč. Ale teda, aby tam padlo, ale samozřejmě. Teraz to nevidíme, ani já, ale pojedeme do normálního hordu a ukážem vám. Takže... Ale samozřejmě chci ještě vám ukázat, já nevím, že nějaké mítika, tuto hardcore, takže teraz vám to zrychlím a...
a som rád, že sme to mohli ukázať. No tak to není možné, pozri sa na tie enchanty. U tohoto mám rojalky. No tak ty hned ideš mi do mojho týmu. Mám moc slabý tým, musím tohoto eventu využiť. Teraz budeme robiť, budeme otvárať vajíčka. To je teda vajíčka. Toto. Asi nič mi neostáva, že? Že... No, videli sa, tak je to vajíčko nemôže byť. Presne, keď jak som to mal, tak to bylo proste... Ale... Tak je proste... Tak je... No dobré. Teď znovu vám to zrychlím a jdeme na... O, tak pozrime na to, máme tu ďalšie. Lucky... Ježe... Lucky domusíček. Dobre. Je to... Magnet... Takže proste... Vám to budem stopovať, pokiaľ to, ale ešte o 7. Neviem, či vám dúbať, ale proste u mňa o 7, čo je za 40 minút, točím to 20 minút pred, po updateu, a ten má full team, tí dovedú sa už hardcore. No, 20 minút po update a proste, chcem mať full team, akože, je to, protože to je, on je docela silný. A zase na to budu znova zrychlím a topnem keď. Ten mi prostě zase padne. Asi nebudem stopovat, prostě vám to tu zrychlím a prostě tak, no. Prostě vám to tu zrychlím a topne vám to, kdyby to bylo hit. Viděli jste to, že tu bylo před tuto, byl Rainbow Lucky Block, padl mi další powder, museli jste to vidět, byl powder Lucky Block, někdo mi ho tu zničil, z toho golden padá, sakra, ta golden, Rainbow, to muselo být něco dobré, sakra. Neviem, kto to zničil, tak všetko mi nepíše, môžem auto deliť na mikky, ale to neviem. O. Je to dám Lucky Dominus. Proste, keď máte hardcore, tak vám to doporučujem tam, pokiaľ nemáte nejakých silných peto. Je to docela výhodné. Proste to, pozrite na to. Krása. Počkej, kde to tu ničí? Ešte keď sa volím, tak tebe pridať? Čekaj, jak by ho to zničil? Dobre, takže zatiaľ vám toto zrychlím znova a stopnem, keď tu nájdem Rainbow Lucky Block. Teda stopnem vám to, keď nájdem Rainbow Lucky Block, alebo divučku samozrejme. Rozhodol som sa ísť do trading fázy, kde tam niekto už nepredáva huge lucky dominus a pozrieme na to, už niekto nepredáva toto 150 miliónov majú cenu. A majú cenu 150 miliónov. Tak. Čo ja ich mám takto? Počkej, to by som si mal dať preč, ale keď to potom budú vyberať. Tak.
Pech, pech, pech. Jsem to neví. Dobre. To stojí 500 milionů. Fú, no. Tak to bych jsem asi narobil. OK. Ale to je lucky peťo prostě. Aha, to nejsou lucky peťi. Tak počkej, můžeme si to jíst pozřeť prostě. Zobereme si tu lucky peťo. Prostě starých. Starých lucky. Takže musím najít. Lucky, lucky. Já si to mohl vyhledat, že? Tusu, takže zabereme si jedného, nám stačí. Počkat, někdo koupil Golden Lucky Dominion. Cože? Počkaj, toho musíme využít. Toho musíme využít, jako že? Ale nemusíme. Já nevím, dobré, a prostě jdeme si to zkusit. Tak to vyzerá normální Lucky. A pozrime, už to naskočilo. Ale počkej, já jsem normálného. Normální, tu jsou normální. Co to vyzerá? A teď si dám preč tohoto. A dám si tam hardkorového. To vyzerá nějak tak. Takže, jak to pozrát, jak to povedat? Ty dominosy jsou samozřejmě krajší. A... No počkej, to dobré za tuto je. Tak je to vysoké týdy. No, no, on to napíšel, je to moc drahé. No jasně, že je to drahé. Jakože si jako myslí, no počkej, tam tak já jsem takto pěkně, dobré, tak dáme si to toto a... Dáme si to prostě do minusa. Tohoto například, čo? To a počkej, jak to můžeme dát viacej, když jsem pět. Počkej, jakože já teda zkušobne, bum bum, dáme jich za toto to. A... Dobre, ale preč, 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 preč. Kdo si to koupil skoro? Bum, bum, bum. Kdo si to koupí? Kdo si to koupí? Zadarmo pět a ty víc? Kdo si to koupí, kdo toho využije? No, pojď, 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 podrme, podrme, on to koupí. Ano, je to tam, vidí to, vidí to. Jeeee. Kateuhu kakabu. On si ti, jo, to je on. Dobre. O, hned to dal preč, no podrme, čo tu, čo tu, čo? Prípeta jsme dali. Počkej, jeho dáci. Dobre, tak si tam dáme tohoto a dáme to za 10 milionů. Zase tak se to bude předávat, myslím. Můžeme tam dát klidně hardkorového. Počkej, nějakého. Ok, tak glittering. Boom, boom. Dáme to za 300 milionů však. Nech si to někdo koupí. To dá ten nejlacnější, jo. Tento... O, nie. Je. Čo je? O, čo je? Rybo? Okay. On to dá za to. Ale na to se pozerají a na hned to předávám moc také. A na to pozerá. Koupíš to? Počkej, tak já to dám hry a tam jsem dám to za 250 milionů. Tak. To
strony nechce nějak kupovat. Ale co jsem vám to chtěl ukázat? Jsme prostě do normální hry pět simulátorů, normální mod a ještě co jsem chtěl povrát, vlastně ten vianoční update je už preč. Ale čo nás tu čakáte, že keď sa pozrieme do normálneho ovu? Privať servera ako keby. A pozrieme tu hore. Je to tak. Proste, jak vidíte. Black Lucky Ball. My sme to fakt akože len dvaja. Není to privý server. Poďme to tak príde. Koľko to aký veľký damage trvá? No to je jedno, ale si to môžeme nechať. My si to aspoň můžeme užívat a to je normální mod, takže prostě na to, ale proč mě, že klidně můžeme to nějaké mít králky, já jsem prodal vlastně dvě, že, zadarmo a 10 milionů, takže potřebujeme jich zpět. Jinak 10 milionů. Komu by nevadilo, to spravím prostě pár klikov a prostě šťastný. Volá se to Lucky Pet. Takže šťastný je prostě, musíte mať. To jsou červené? Já jsem si myslel, že to jsou aj oravy, ale jsou ty miliony. Asi jsou to všetky. Ale já se těším na ten... Pozrime. Ok, ale toho černého Lucky bloku by mala být 100% šanca. Má 100% šanca na to vajíčko, na to otazníkové. Takže prostě tam vám může padnout len tykálka alebo exkluzivka. Já to nezmenil prestom. Naše to bude můj první hník, pek, Lucky Block, který bude ničit. A rozhodně ho chceme stihnout, takže vám to natočím. Jsem získal ještě jedného toho mítíka, keď jsem dal jeden zadarmo a... Myslím, že to jsou nějaké zbytečné geny, že počuvaj, já jsem to predal za 10 milionů. Stačí len spraviť pár klikov na týchto vašich blokov a prostý máte ho. A zase zelený a máme ho. Takže máme ďalší a teraz to vlastne budeme robiť. Ja dám preč peto, dám si to vlastne tých najlepších, takže to sú buj. A já s hardcorovým nejsem zdarma, ale tady jako je dobrý. O, počkej, tady máme barčan, tam se pozorujeme. A dáme si tu kniho, to jsou ty nejlepší. Dobré. A jdeme se pozorujeme teda, čo je tuto. To predávají. Tak, to je vytočné drahé. Dobré. Takže, jdeme tu afkovat a uvidíme, jak se vám bude darit s tím huge black lucky blokom. Takže vlastně teda na to zrychluji, dobré. Zrychlujem teraz. You will remember me.
Orfila nevydajte masa, že vyzerám ako keby som si ako týpek, čo si nevydať proste niečo na seba, ale mám tieto nové krídla, mám tento oni. Plus, mám pre vás novinku. Tento video niekde nachádza, kde ho môžete zadať toto. Ho môžete zadať, ale to získať. No nič, ale už taký blok už nám mal spavnúť. Kde? Ad shop, no kde je? Pričom a si robí srandu. Oni ho zničili. Počkej. Si robí srandu, ne? Ja to na ňo čekám. Nie. Nemôže byť možné. Povedia mi, že to není možné. Ja som si myslel, že on to bude nadlho ako furt. Som videl u nejakých youtuberov. On to bol len chvíľku. Kto ho zničí skorej, ten vyhráva. Tak to nie. To nie. Ja to na ňo čekám. A to fakt je ako, že len jeden. Oni tu nejak divne chodí, až keby to dostavne ešte. Alebo mal, alebo proste mal nejaký veľký damage ten týpek. Ja to neviem. Vidím sa divno. Vidím sa aj sklamaný. Ale spavnul sa nám tu mystery merchant. Ideme pozrieť. Čo to dáva? Čo to dáva, že to get? Není dobré. Ale tak som strašne sklamaný, akože. Tak to bolo na chvíľku tomu, co mi nechce veriť. Co mi nechce veriť, fakt akože. Na chvíľku! Som fakt sklamaný. Ja to budem hovoriť do kolečka, ale proste ja fakt neviem. Ja to na ňo čakám. Nečakám to na ňo, nečakám, aby niečo také, ale proste nikto nič. Nedovolí mi to nikto. Neviem, čo to teraz hovorím, hovorím to nejaké veci. Bol to len jeden. Určite to bol len jeden. Musel to byť len jeden. Ja som to bol takom kľudne, že proste že sa nič nedieje, že proste, že čak tam bude, že jo, môžem hitnúť aj potom, ale proste... No tak... Zdá sa, že... Je to proste... Že... Neviem, koľko mám damage. Kto ho vlastne zničil? Dobre, to by bolo asi všetko pre toto video. Pokiaľ sa vám páčilo, like, odber a čau!